No a s čím jsi chtěl poradit teda ty demente olízenej? Teď jsem ti to říkal. Tičku, jako ve vintage stylu Corvettu, to je myslím, že C4, nebo co to je, C3? Jo, C4. Pak tady mám Jeepeška. To udělal, jak je vidět. Takže už je to přihlášený, jsou tam nový kola, disky, respektive gumy, disky, výdech, jo, který tam z části nebyl, tak aby to prošlo technicko, jak se udělal vejfuk. A můžeš říct nějaký pocity, hele, jak se ti s tím jezdí, jako je to fakt super, jako za mě. Autobusák. To i za to hodně, no. Já už nechci jezdit s ničím jiným. Čus párce, já vás vítám u nového videa. V dnešním díle se budeme věnovat opět diskárně tady. Jo. A ještě předtím, než se do toho pustíme, udělal jsem na e-shop takovýhle Instagramky, kdo by to chtěl. Jsou tam na výběr takhle dvě varianty v různých barvách. Můžete si to naporučit, jak potřebujete. Samozřejmě nějaký merch, takže to najdete na danhluš.cz, nějaký clonítka, tohle, tamhle. Samozřejmě děkuji všem členům za členství, teď vás hrozně moc přibylo. Jenom kdy tady to video půjde vyloženě ven, asi až po novém roce. Ale teďko v prosinci vás přibylo hrozně moc, já si toho moc vážím, děkuju. A zdá se, že vás diskárna baví, je to změna. Takhle přes zimu si myslím, že je to paráda, teďko se jí budeme věnovat taky, protože mě trápí pár problémů, jo. Už se to začíná projevovat tím, že je to britský auto, oni nejsou úplně proslulí teda na spolehlivost, kort ta diskárna. Ale tohle jsou zase takové věci, jedna je teda úplně běžná věc si myslím, druhá věc prostě stáří, odchází to. Stanu se k tomu. Máme tady zadní parkovací čidla, jo. Tím, že já jsem vlastně dával tu kameru, to ještě nakonec budu řešit tak, že si ji přehodím sem. To jsem objednával jinou, protože tady, když se koukne tady na to přímo nějaký takovýhle kryt, jo, takže to je úplně parádní, jo, za mě. Ale nefungujou mi čidla. Možná to je i tohle, protože tady už je nějaký vorezlý, koukám dokonce. Takže to možná budou tady ty dvě zrovna. Jo, uvidím. Takže nefungují mi čidla tady vzadu. To samý, nefungují čidla vepředu, jo. Takže budeme muset sundat nárazníky. Takže na to jsem sám zvědavý, jak to dopadne. Potom, nevím jestli v tomhle díle, ale možná to tam obsáhnu, protože bych to měl vyřešit co nejdřív. A to je, když si všimnete ten předek. Je to takhle nafoukaný, já nevím, stojí to tady asi 3 dny. Oproti tomu zadku je níž. Takže, někde je lík na té přední jakoby nápravě, jo, takže to si budeme muset vyzjistit, kde to je. Já jsem s tím i teďko byl s klukama v Bělý pod Bezdězem. Jezdil jsem tam s tím, nafoukal jsem si to na ten Skyrocket režim na X-Lifteru a furt mi to jelo, ten kompresor, jo, což není vůbec dobrý. Takže tam je někde opravdu nějaký lík, malej, ale nikde je, takže to si ještě zjistíme, kde, snad to nebudou měchy, nevím, možná jo, možná budu muset zainvestovat do měchů, nebo do kompresoru, to ještě se uvidí, ale zase aspoň bude trošku obsah pro ty videa, případně pro vás, kdo by si to chtěl třeba vyměnit, nevím, jestli to zvládnu sám, snad jo, tak bychom si udělali na to nějaký video, což bych obsáhnul teda tady. My se teďko pustíme teda do sundávání nárazníku, já to dám na GoPro, myslím si, že to nebude úplně zas tak odlišný od Volkswagenu, všechno, to je tak na stejný brdo, si myslím, že... Uvidíme. Já si teda ještě, protože si to nepamatuju, si zjistím, který to jsou ty čidla, který byly špatný, já si to napíchnu na počítač. K tomu mám tohle z toho. Já jsem to tenkrát kupoval i kvůli Porsche, protože to byla jediná diagnostika. Za rozumný docela peníze. Já mám, že to bylo za 7 nebo za kolik, která se dokázala spojit s tím, s Porsche, a umí to i Land Rover, jo, tady. Takže samozřejmě funguje to i na jiné značky.
Přečte vám to ty chyby, můžete si je smazat, je to docela dobrý, že nepotřebujete vlastně kompa, jo, k tomu. A možná už to třeba bude levnější. Ale je výhoda toho, že si to můžete vzít sebou, nepotřebujete kompa, normálně si to napíchnete, ona si to bere šťávu z auta a valí to, jo. Takže za mě je super, já jsem s tím zjistil x chyb ty, na Poršáku třeba, když jsem něco potřeboval, když jsem řešil ty tlumiče vlastně, nebo ty odpory na tlumičích, tak to jsem přesto zjistil, který je špatný a takovýhle věci. A já jsem teda věděl, že, protože už jsem si to napíš, že jsou špatný ty čidla. Oni možná budou stačit jako vyčistit, jo, nevím. Musíme se na to kouknout, ale jsem běhnul na Alík a zadal jsem tam číslo dílu. Jo, a ono, jak přední, tak zadní čidla tam měli. Takže čidla z Alíku, dohromady předek, zadek, jestli to vyšlo 5 kg, mám dojem. Uvidíme, jestli budou fungovat, tady to má nějaký číslo. No uvidíme, hele. Co jiného s tím? Vyzkoušíme to. Takže jdem na to. Takže já vám ukážu tu diagnostiku. Já když se tady vrátím, tak si tady vyberu vlastně, jo, no to nejde moc takhle vidět, ale tady se čtení chybového kódu. Teďko mi to načte chyby a teďko tady vidím, no to je přesvětlený takhle, tak počkat. Jo, takže takhle, tady potom mám zadní levý vnější senzor, pravý zadní vnitřní senzor, vnitřní levé přední čidlo, pravý přední vnitřní senzor, jo, takže mám jako toho docela dost tady. Takže takovýmhle způsobem jsem si to napích a vím, co tam je, co tam není špatný, no a ve finále vy byste to zjistili i tak, když, jo, bych musel mít nastartováno. Ty čidla, potom když si nastartujete, nebo aktivujete ten parkovací režim, tak oni vám, když na ně takhle dáte ruku, jde to i slyšet, jo, tak vám jakoby pulzujou a vibrujou trošku, jo. Ano, jak bych to popsal, pulzujou, vibrujou. Tak tím to zjistíte třeba, že vám, nebo který vám jako nejde. Tak podle toho se to dá i takhle jako identifikovat, který je špatný. Takže, já jsem si sundal tady přední světla, jo. Vy to uvidíte asi v tom timelapse jako dřív, to je jedno. Takže světla jsem si sundal a dostal jsem se tady k šroubům, na každé straně to je stejný. Potom to vypadá, že budou tady lens, ty potřeba, tady jsou 4, tady to bude docela sranda to asi vyndat. Tak ty jsou tady. Potom si myslím, že bude někde něco tady pod tím, to nevím, jak se sundá, tady jsou taky takovýhle ty plastový úplně stejný, co jsou tady. A potom samozřejmě ze spoda, tady jsou 4, takhle to vypadá. Takže pustíme se do toho, myslím si, že ten zadek bude jednodušší než ten předek bude trošku horší, ale uvidíme. Takže, já mám nárazník dole. Nebylo to vůbec těžký, akorát jsem teda zašvihanej, protože tam to bylo zastříkaný celý a tady jsem si udělal zraněníčko. Ale to už je v cajku, nebudeme tady brečet. A takže auto vypadá takhle, ale opravdu není to nic těžkýho. Tady akorát byl pod tím vlastně tadyhle ten plasták, takovejhle. To je vlastně tadyhle na těch takovýhle systémem to funguje, jo. Že vy vyndáte ten prostředek a potom vyndáte tohle. Že ono to je to roztahovací, to je docela dobrý systém teda, musím říct. Plně se to neláme. Takže to bylo tady, tady byl plus ještě v podběhu šroub, má křížáček, a potom ze spoda drželi šrouby. To světlo, to jsem říkal předtím. Nejhorší asi bylo vyndat zase tenhle ten ocas, tadyhle z toho rohu, jo. Jinak jako to bylo jednoduchý a potom to tam je jenom nacvaklý vlastně tadyhle na těch třech očkách. Na to není vůbec nic těžkýho. No a to je vlastně celý, takže teďko já asi vyměním teda všechny 4 ty senzory, když je mám. Protože tady ty jsou teda starý, nevím co s nima je, asi odešly prostě po svých. Takže já si vyměním všechny 4, vyzkouším to a bude to celé. Jinak teda plno vlastně takovýhleho bordelu tam bylo. Každopádně vymetu a potom bych tady vymyslel nějaký, aby mi to nelítalo vyloženě všechen ten bordel sem, protože kvůli tomu si myslím, že i odejdou ty senzory. Že tam prostě lítá bordel na to. A není to úplně jako OK.
To samý tam na druhé straně, i když odešel tenhle a tenhle. Tak uvidím, co s tím zmůžu, venku to opláchnu, aby to bylo čistý, a, nebo vymetu, nebo opláchnu, budu vytahovat babku a dáme to tam zpátky, vyzkoušíme to nejdřív a dáme to zpátky a vrhneme se na předek. Já se do toho předku teďko pouštět už nebudu, já se do něj třeba zítra nebo pozítří, uvidím zítra asi ne. Teď jsem udělal jednu věc, že jsem si takhle nalepil jsem pásku, na kterou jsem si napsal, jak vysoko jsem. Měřil jsem si to, tady mám 93,5, na druhé straně 94,5. Od země, tady je 97 a tam je tuším 98. Takže lehký jako rozmezí tam je. Nicméně, ten předek se mi furt zdá nízko, nevím, jestli to takhle má být nebo ne. Já jsem to udělal kvůli tomu, že jsem si to takhle napsal, že jsem z toho vydal pojistku. Ty, co jsou vlastně tady u baterky. A je to teda pojistka číslo 26 tady, jo, takže tu jsem vyndal, protože to by, když jsem ji vyndal, tak by logicky neměl jít podvozek, jo, takže bych měl poznat, jestli to utíká nebo ne, možná se mýli, možná ne, jo, takže proto jsem to nafoukal úplně nahoru, co to jde, protože takhle já vlastně podle toho zjistím, jestli jsou špatný měchy nebo ne. Protože tím, že by to nedofukovalo, jakoby nešel by tam vzduch, nemělo by to co regulovat, tak se logicky ten měch nebo spadnul by předek úplně dolů. Takže to bude takový překvápko, jestli sem zítra přijdu, spadne to nebo ne. Další věc teda potom, když to tak nebude, tak vyloučím teda ty měchy. Potom ještě může být špatný, si myslím třeba čidlo tady té vejšky. To je někde tady, mám dojem, že jsem ho viděl, ale to zatím řešit nebudu. A nebo potom je ještě takový rozvod těch toho vzduchu jako tady za podběhem. Takže to potom půjdu postupně. Nebo může být třeba špatný kompresor, nevím. Ale zatím jdu takovouhle cestou, že to tady zkusím vyloučit a uvidíme. Takže to bude takový překvápko. Vy se to dozvíte za chvíli, já se to dozvím za 2 dny asi cca, nebo sem zítra sjedu, abych se na to mrknul, co tady bude a uvidíme, jinak takhle teda na tom X-lifteru je to krásně nafoukaný, vysoko. Takhle si pod tím můžou hrát děti. Tam jdu mé proběh bouďa narovnaný. I s ušima nahoru. Klasika, paráda, líbí se mi to. Takže je, o 2 dny později, jo. A já jsem se trošku bál, že to fakt bude spadlý, ale spadlý to není. Je to přesně úplně stejně, tak jak to tady bylo. Takže to auto vůbec nespadlo, nic se s ním nestalo, když jsem vyndal tu pojistku. Takže tím si myslím, že můžeme vyloučit, že jsou špatný měchy. Takže Polák asi nekecal, opravdu je měnil ty měchy, co mi říkal. Takže to je jedna věc, která vyloučená. Potom ještě, co jsem se dočet, že tady může být ten přepustný nějaký ventil nebo něco na tom předku. A nebo co jsem teďko psal ještě na fórum, takže by mohl být slabý kompresor. Měl bych udělat kalibraci, proto je ten předek asi níž. Což nevím, jak udělám, protože nemám diagnostiku, abych se dostal do nějakých těch věcí, jako je kalibrace a tohle, takže to budu asi muset někomu říct, kdo jí má. A to ještě musím vyzjistit nebo prostě někam zajet s tím, aby mi to skalibroval. Že já jsem udělal vlastně kalibraci na tom X-lifteru, ale ne na originál podvozku. Jo. Takže v tom je taky rozdíl. Při nejhorším teda budu muset koupit kompresor, no. My se teda dneska pustíme rozhodně do výměny těch čidel, 4, co jsou tady. A já nevím, jestli bych se tam, asi se tam nedostanu, budu muset sundat prostě celý. Tady, aha. Olí kola. Prosím. Halo. No. Ty jsi mi volal, kámo. Ne, já jsem ti nevolal. Jo, a jo. To byl asi omyl, to nevím, to si asi splet. Ne, chtěl jsem poradit s něčím. Povídej. Potřeboval jsem to, jednu radu. Jak si zavázat kaničku na pravý botě. Ty vole, kámo, já mám boty ještě na sucháč, takže já nevím. Aha, ty vole. A máš aplikací nebo máš normálně ty sockový takový? Mám normální sockový, ty vole, nemám ještě takovou výplatu. Ty vole. Ale každopádně kaničku si zavazuju u kalhot, takže jakoby s tím můžu poradit. A to se dělá jak? Tam já mám pásek, takže to nevím, jenom abych věděl do budoucna. Jo, takhle, no mezi to prostě jako protáhneš těma očkama. Aha.
No a pak, když to máš jako vepředu ty dva konce, že jo? No. Tak vemeš, překřížíš ho, protáhneš to, uděláš oblouček, jo? Poklopcem. No. Takže to je na backend, tohle styl. No. Chápu. No, když balíš jointa prostě. Jo, no tak to nevím, to já jsem v životě nedělal, takže to nevím. Jo, takhle, no to já dělám každý večer právě. Aha. Tak to je hezký, tyvo. Kluci mi říkají stará smaha, anebo z Gulliver, takže... No, tak to pak chápu, to je pěkný nick. No a s čím jsi chtěl poradit teda, ty demento je vlízenej? Když jsem ti to říkal. To no, to je všechno. Tak děkuju. Původně jsem myslel, že ti to ani nezvednu, že ti to vytípnu, ale... No, tak to jako by si už u mě skončilo dobro, no. No, tak to víš, je pátek, nemám co dělat, víš, tak... To jsi mě chtěl zeptat, jenom jak se zavolil. No, jsi mě tak napad, jakože bys mi mohl poradit. Že bych mohl vědět. No, jsi takový ostřílený týpek, víš, tak... Jo, v tkaničkách jsem ty vole mistr. No. Dobrý, no tak jo, tak si mě hezky, užij si víkend. Ale taky hezký svátky. Tak jsme se neviděli. No, tak já doufám, že se uvidíme ještě, že si dáme nějaký chlebíček, přiťukneme si štamprdličkou. Indiánka, kámo, indiánka. Indiánka, bílýho nebo černýho? Černýho, ty vole. Jo, tak správně. Dobrý, no tak jo, no, tak se měj hezky a tak, no. Taky jsi mě zkrát, jo. Tak jo. Tak jo, hele, tak ahoj. Ahojky. To je fakt ocas, ty vole. Já se z toho ostřu. Já jsem po něm něco chtěl totiž a už nevím, co to bylo. Takže takhle. Teď nevím, kde jsem skončil. No, jdem si to sundat. A ukážu, co všechno musíte sundat. Abyste sundali přední nárazy. Jako musím teda říct, že to nemají vyřešený jako vůbec špatně. Nicméně problém je prostě aspoň tady u toho auta jakýkoliv šroubek skoro, jo. Protože to je všechno vorezlý, zarezlý a nejde to povolovat. Tady třeba, co jsou ze spod, ty 4 šrouby, tak jeden jsem urval. Tam to prostě jinak nešlo, to jsem jenom za to trochu vzal a normálně jsem ho přerval. Ale 3 se mi podařilo zachránit, tak tady ty asi seženu nový. No, pořádně to promažu a sundám to. Jinak teda musíte sundat masku, přední světla. A potom jsou šrouby tady 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jo. A potom musíte sundat nejlíp podběh. Já jsem ho teda nesundal, protože já už tady mám kvůli tomu X-lifteru vyřešený takhle, tady jsou nanejtovaný ty. Takže jsem mi to nechtěl sundávat. Takže jsem to udělal tak, že jsem sundal ten lem. Tady jsem si to sundal, abych se tady k tomu dostal vůbec, jako, což tady šlo v pohodě. Takže to jsem byl velice rád. Tady vám ukážu, já to tady stlumím, nevím, kde mám baterku, tady. Tady vám ukážu, kde je ta, jo, toho vzduchu, tak to je přímo tady. Tohle z toho, to je ono, jo, co vlastně koriguje ten předek. Takže to je tady. Jinak teda ještě další věc, k tomu nárazníku jsem odbočil. Je dobrý si to všechno prostříkat, jo, to samý tady. Tohle z toho, tady držíte nárazník, tady je očko a prostříkat si to, protože to fakt z toho vůbec nejde. No a to je tak nějak všechno, teďko bych to měl, tady teda si odpojíte mlhovky, pokud máte, a senzory. Takže světe, div se, všechno je na svém místě. Senzory fungujou. Všechny. Už tam není takový to dlouhý pípnutí, že to nejde. A krásně, když tomu jdu, tak to funguje, takže za to jsem neskutečně rád. Takže oprava opravdu za nějakých necelých 500 korun z AliExpressu, prostě paráda. Já jsem měl vlastně špatný 4 senzory. Jeden byl, já už jsem je vyhodil, ale jeden byl úplně rozlousklej. Si myslím, že tady někdo nacouval nebo něco a on se rozlouzl, takže ten byl úplně KO. Vzadu tam asi něco s elektronikou nebo něco, nevím, v tom konektoru. Jo, tady to bylo prostě peklo, tady jsem to musel normálně odvrtávat. Prostě ten Land Rover je tady v tom hrozný, že několik šroubů se musel odvrtávat, nahrazovat novejma, jo. Takže to je špatný jako na za mě. Myslím si, že mě bude čekat prostě ten kompresor, že to fouká dlouho.
To si myslím, že je jasný, protože prej i ten zadek se vlastně zvedá dřív, protože ta nádoba je tady a fouká to vlastně z toho vzdušníku, že to jde nejdřív dozadu a potom zbytek jede prostě, že to dofukuje kompresor. Takže ten předek i váha, veškerá vlastně motor a to tak je vepředu, takže to jde pomalejš. Ale určitě nejde pomalu, tak jako to jde mně, když je kompresor jako v pořádku. Takže to ještě teda budu řešit. Máme tu ještě opět asi o dva dny později. A já jsem se rozhodl teda ještě než bych objednával nový kompresor, tak že bych zkusil vyčistit ten ventil tady, jo. Co je, tam jsou vlastně takový tři ventily, které tam lítají. A ty přepouštějí vlastně vzduch do těch obou dvou měchů. Přesto to celý jde, takže ta stojí asi ta věc, prostě ten ventil, já nevím teďka, nějaké potlakové ventily to jsou prostě. Tak to stojí asi 3,5. Tak jsem říkal, že buď to objednám s tím kompresorem, když to bude špatný. A ono to vlastně ve finále to je jenom, to jsou takové písky, nebo jak bych to nazval. A jsou tam takové kroužky gumové, takže to se prý často zanáší, protože zase může jít prach jakoby z toho kompresoru, tam jsou taky kuličky, tak z toho může jít prach, může se to ucpat, tak zkusit to vyčistit a potom teprve řešit jako novej. A já to prostříkám nějakým silikonem nebo něco, vyčistím to celý a uvidím, co to bude dělat. Prej to taky může být jeden z takových problémů jako častých, když nejde, nebo respektive jde, ale jde pomalu ten předek. Protože tam jsou tři takovýhle ty ventily, jeden veprostřed, vzadu a tady. Co jsem koukal na to schéma, takže jsem říkal, že nejdřív vyzkouším teda tohleto, zvednu si to, sundám kolo, aby se k tomu tady líp dostal, ono to je tady, jak jsme si ukazovali za tím podběhem, tak si natočíme i to rozebrání, takže buď to dopadne dobře, nebo to nedopadne dobře, uvidíme. Většinou co rozložím, to už ani nesložím, tak uvidíme, jak to dopadne. Takže já to mám takový inspekční okýnko, jo, protože tady už to je jakoby celý ruplý. Já stlumím to rád, jo. Ať to tady nechytí nějakýho strajčíka za autorský práva, že jo. A takže inspekční okénko mám tady. A tady lens je teda ta ventilová jednotka na předek. A já si odpojím, tady je konektor a tady vedou ta zelená, to si myslím, že vede z kompresoru. Nebo jakoby z toho vzdušníku, jedna z toho. A tamhle z boku jsou dvě hadice, to jsou úplně totožné hadice, mi přijde skoro jako jsem dělal na vzduchu na Poršáku, takže ty taky odpojím, je to na nějakou 12, 13 možná, nevím, klíček, tak z toho pomalu vypustím ten vzduch, který tam je. Což je důležitý teda si myslím, že to rozvádí napředek obě dvě a povolím ty hadičky, tak spadne i ta druhá strana, takže si podložit tu druhou stranu, aby vám to nespadlo, protože logicky se vypustí z těch tlumičů a jakoby vzduch. Tadyhle můžeme vidět, že je úplně vyjetej nahoru. Tak jsem ještě zkoušel, pokud tam je vzduch, jestli to někde neutíká. Tak vypadá to, že ne? Tak uvidíme, no. Já ten ventil mám teda venku. Komplet celý, tak si to rozeberem. Rozeberem si to radši tamhle na stole. Já si tam dám nějaké světlo a zkusíme se do toho podívat, co tam je a co tam není. Jsem to tam vrátil zpátky. Nic těžkého to není, ono to funguje teda na jako na magnetickém jako tom, jo. To jsou taky elektromagnety. Takže tam je pružinka a vždycky se to zmáčne, tím se tam přepustí ten vzduch a tohle. Takže to není nic těžkého, ale jako nic špatného jsem tam neviděl, takže ten je dobrý. Takže ještě, že jsem ho neobjednal. A vypadá to všeho všudy teda na ten kompresor, no. Takže budu muset objednat nový kompresor. Problém stále teda trvá. Prostě furt ten předek jde pomalu nahoru. Já ještě jdu koumat a uvidíme, co dál. Asi jsem dospěl teda k tomu, ještě jsem tady i mi bylo porazeno, že nemusím kupovat vyloženě nový kompresor celý, ale že jsou repasní sady. Tak přemýšlím, že objednám tu repasní sadu a zrepasujem ten kompresor, aspoň
třeba bude návod pro někoho, jak to udělat nebo neudělat. Tyjo, docela mě to štve, protože co chtěl mít prostě nazvedaný, no. Jako, chtěl jsem jezdit a ono to úplně tak jednoduchý není, takže nechám si to asi na další video. Aspoň jsme teda vyřešili tady záhadu s těma, nebo opravu s těma senzorama, takže to aspoň jde, takže to je paráda. Příště si teda vyřešíme pokračování a to bude teda nejspíš repas kompresoru, vyndání a repas kompresoru. Na to se teda netěším, protože to bude určitě sranda to vyndat. Pokračujeme příště, takže mějte se hezky a čau.